Jak se žije na Vsetíně? Těžce. Je tady poměrně vysoká nezaměstnanost. Dobrovolnictví ve Vsetíně si myslím, že funguje docela dobře. Zejména to dobrovolnictví, které není úplně vidět a není podchycené. Když se podíváme na výsledky projektu Dosluž, do kterého jsme se zapojili v minulém roce, tak se nám ukázalo, že bez dobrovolníků bychom ve Vsetíně opravdu téměř žádnou akci nemohli uskutečnit, ani by se zde nemohla konat řada jiných i menších akcí, nebo by vůbec nemohly fungovat některé kroužky a organizace, zejména ty sportovní, kulturní. Smyslem projektu Dosluž ve Vsetíně bylo upevnit spolupráci s městem jako takovým, se zástupci města a vytvořit nějaký systém, který by nám pomáhal upevnit dobrovolnictví ve Vsetíně nebo dát mu nějaký větší význam. Jsou to různí dobrovolníci, od studentů, seniorů, nezaměstnaných a plno lidí přijde odpoledne, protože si berou dovolené. Chcou přijít za námi. Je to taková společenská událost pro lidi, co k nám chodili nebo co sympatizují s námi. Hodně firem se na nás obrací, máme volno, máte někoho šikovného, takže se podařilo několika rodinám jako najít práci. Tak proč to dělám? Tak musím se něčím bavit. Jako v důchodě člověk potřebuje pohyb, ne? Tím, že už tady docházím do Sluníčka na nějaký čas, tak bych řekla, že se možná stali s kolegyní přátel nebo přátelé a tak mě požádali a měla jsem dneska volno. A samozřejmě taková ta potřeba, že jsem potřebná, protože momentálně nejsem zaměstnaná. Já jsem tady nastoupila od minulého týdne jako už zaměstnanec. Jsem ráda, že mě tady poskytli pracovat tady, protože v našem kraji je tak strašná situace pro pedagogické pracovníky, že to jsem strašně ráda, že mě potkalo takové štěstí, že mě přijali. A zase říkáme, pokud pracujete něco navíc, něco vám taky za to dáme. Nechceme samozřejmě tu práci nějak zneužívat, ale chceme, aby sloužila i jim, aby to bylo motivačně pro ně, pro pracovní návyky, i pro takové uznání společnosti nebo i námi. Už se nám podařilo v minulém roce, jeden náš uživatel docházel do jedné té neziskové organizace pravidelně. Oni si ho všimli, byli spokojeni s jeho prací a nabídli mu místo v rámci úřadu práce, dotované místo, kde mohlo nastoupit. Náš záměr, protože kolega, který zaštiťuje tu pracovní terapii, je velmi šikovný manuálně a je šikovný pro přes práci s kůží. Takže my s našimi klienty se snažíme vyrábět nějaké věci z kůže a nějakým způsobem se i tímto zviditelní. Tak bych byla ráda, kdyby jsme se i přes tohle mohli dále posunout. Jsou to lidé, kteří mě čekají ráno a ptají se, co budeme dělat, jo? Jaká činnost bude, takže kolikrát mám problém je zaměstnat, no, že nějak padnou ty bariéry a povídáme si o tom obyčejném životě, co prožívali dřív. Je tam legrace někdy, že jo, děláme si vzájemně ze sebe legraci a tak ta práce je taková trošku přirozená a není to nic nuceného, nic vymyšleného. Když se snaží člověk, tak to jde. Já rád pracuji, mě práce nedělá problémy. Já jsem dělal vlastně předtím, než jsem se dostal vlastně pod most, tak jsem dělal 15 roků hrobařskou práci. A to je se sakramentsky těžká práce. Je určitě důležité něco dělat, pracovat, aby se člověk i nějakým způsobem zabavil, protože ten režim je potřeba, že? A pracuji tady s lidma, takže si to můžeme povykládat, sdílet své dojmy a že to i vlastně člověk zapomene na ty problémy, které má v životě a které se mu staly. Určitě mě to může pomoct, že naberu nějaké zkušenosti a můžu si potom v budoucnu najít vlastně práci.